tím děláš? Probuju. Jsi línej, víš? Hrozně. A vodu asi vypouštět nemusíme, víš? Tam si vypust třeba i nudy. Tak se vypuští na Válcova. Jako jo. Co už, no? Neuděláš nic. Takže to můžu si tady dostat. Ne. Já jsem hrozně chtěl. Já ti dám destu. Proč? Škoda. Simply clever. Miluju problémy. Ta voda nám zatekla do válců. Nejde to nastartovat. Uvidíte sami. Jdeme na to. Montuj to pořádně, nebo ti jednu fláknu. Pane doktore, co s tím budem dělat? Jebnem to tam. Je tam? Jako jo. A já tady takové věci neměřím, já tam hodila chleba do tašky. Vele, já tady s tím ani neumím. Matěj, nech toho, tak já ti to naučím. Já jsem jenom vyučený strojář.